dámy a pánové, naším dalším hostem je Ladislav Kokoška. Já se vám, pane Kokoško, omlouvám, že vedle vás takhle stojí limpina, ale nedá se nic dělat. A vy proto máte pochopení. Jasný. Měli bychom, nebo jak bych to měl nejlíp říct, mě zaujalo, že vy pracujete vlastně na zemědělské univerzitě, učíte, ale na tropické katedře, nebo jak je to? Fakulta tropického zemědělství. Fakulta tropického zemědělství, to mě zaujalo. Protože já jsem vůbec předtím nevěděl, že to u nás existuje. Fakulta tropického zemědělství. No to bohužel dost lidí jako neví, no ale no, je to škoda. To, ale je to škoda, je to asi dobře, protože ten svět tropů je úplně jiný, že jo? A je plný teda zvláštního zemědělství, zvláštních živočichů, tak vy to budete vidět určitě líp než já. Limpino! Limpy, prosím tě, pojď si se. Limpy, pojď sem. Limpy, no, opravdu. Uviděla prvního člověka, který přišel a chce s ním jít domů, hele. Čili zatím buď rád, že seš rád, Martine. Dobře. Protože jestli se oženíš, bude to dobrý. Jestli budeš mít tohle psa, to uvidíme teprve ještě. Tak, ale chtěl jsem se zeptat, pane Kokoško, já tady mám nějaký fotografie. Vy se na to specializujete, na ty tropy, dlouhodobě? Ano. Kolik let? No tak už 25 let. 25 let. Hmm. No a takže to znáte na zpaměť, ne? No tak myslím, že to znám docela dobře. No a my tady máme nějaký takový... Sás, Limpina zřejmě jako by ráda se dostala na zemědělskou univerzitu. Tohle třeba kde? Tohle je na Vanuatu. Na Vanuatu, jo. Tadyhle jsme bydleli vlastně v této vesnici, tadyhle v tom domečku, v té chatrči, kde vlastně původně bydlela paní, u které jsme bydleli, ona se přestěhovala tady ke své sestře, což je dost častý, že oni vlastně, když tam s nima žijeme, tak oni nám jako na nějaký čas uvolnějí to jejich bydlení. A jak dlouho tam vy s nima žijete třeba? No tak třeba ta expedice trvá tak minimálně měsíc, jako na kratší dobu. Vy jste tam měsíc? Ale v tomhle domečku jsme měsíc nebydleli, bydleli jsme tak jako různě. No dobře, a když tam bydlíte s tou babičkou, tak vy tu babičku vidíte poprvé v životě, když přijedete, ne? Ano. A teď řeknete, a co jí řeknete, tak jak na ní promluvíte? No tak my se jí snažíme se těm lidem... A hello, jako... No. Hi, babi. Ano, samozřejmě ten jazyk, to je důležitá věc. Jako, ale tady třeba na Vanuatu to není problém, protože tam vlastně jakoby oficiálním jazykem je takzvaná Bislama. Tam je Bislama, čili tam jste doma, jo? A to je takový zvláštní mix angličtiny a francouzštiny, takový obskurní. Jo. Takže oni se všichni domluví docela plyne anglicky i francouzsky. I francouzsky, no. Opravdu. Takže já se anglicky domluvím dobře. Takže tak to není problém. No a co je tohle třeba? Tohle to je na Samoe, tohle bylo umu. To je jako místní tradiční způsob, jak se připravuje vlastně jako jídlo, sváteční pokrm. Jsou lávový kameny, ty se rozhavějí a potom se na to dá různý taro, to je třeba okopanina taková místní, aha, nebo ryby a tak dále. Aha. No a tohle? No tohle to, my samozřejmě, když sbíráme ty vzorky, tak musíme tam někde většinou přenocovat, někdy třeba u těch lidí doma, jak už byly ty obrázky předtím. No a někdy taky, když jako nespíme přímo u nich a jdeme na nějaký trek, který je delší, prostě a sbíráme ty rostliny, tak třeba spíme takhle jako takový, jako řeknu, kemping. Tady to je třeba hamaka s moskytiérou, nebo třeba ve stanu taky se dá. No dobře, a vy když tam jedete, tak tam jezdíte proč? To byste měl vysvětlit? No my tam jezdíme vlastně sbírat nějaký rostlinní vzorky, které potom tady u nás zkoumáme. My je sbíráme vlastně na základě nějakého použití místního, to znamená, nějaký domorodci třeba používají nějakým způsobem rostliny, třeba jako léčivo. A něco? Přesně tak, my je přivezeme sem a tady je zkoušíme v laboratoři analyzovat a zkoušíme, jestli by se to dalo využít třeba při výrobě nebo vývoji nějakých farmaceutik. No ale vám prý se to daří? Vy prý pracujete na takovém objevu, nerad bych ho tady prozrazoval. Jak si, nějak víc, abyste o něj nepřišli, ale to je něco s antibiotikama, nebo co, že jo? Ano, my se snažíme vlastně vyvinout nějaká
antibiotika, která by byla vlastně jakoby v plynném stavu. To znamená, přesně tak. Rostliny obsahují těkavé látky, ano. To jsou třeba nějaký silice, běžně se používají třeba v parfémech nebo něco takovýmhle, ale některý z nich mají antimikrobiální, antibiotický účinky. A tyhle ty látky my se snažíme nějakým způsobem zkoumat v těch rostlinách a snažíme se je vlastně přetransformovat do nějaký tadyhle podoby, tak, aby mohli léčit v tom plynu. To znamená, že by se dali třeba inhalovat. Ta inhalace je tradiční vlastně způsob léčby, to znamená, je třeba babičky, bylo dost běžný, že když byl někdo nachlazený, tak inhaloval, že jo. Tak tadyhle by byla vlastně taková moderní způsob, jak to vlastně dělat. A tady už máte nějaký zvířátka, že jo? No, to jsme se vraceli. Tlustí červy pochoutka tam máte napsáno. Moc se vás to tak rozesmálo. Ono to není zase tak špatný, jak to vypadá. Myslím, že to vypadá hůř, než to chutná. No. Takhle, a to se jí ráno nebo večer? Nebo... My jsme to měli jako svačinu. A že jste si sám nazbíral, nebo vám to přinesli? Ne, my jsme šli s průvodcem a ten nám vlastně jako ty červy... Během cesty sbíral. Aha. A nebojíte se nějakých komplikací zdravotních z těch červíků nebo tak? My vždycky chceme, aby nám jako ty domácí ukázali, jak se to jako konzumuje, protože oni občas si z nás trošku dělají srandu a nabídnou nám něco, co potom se smějou, že to jíme, že. Ale tak jako tady v tom případě třeba já jsem se zeptal tady toho průvodce, aby mi ukázal, jak se to jí, a on mi řekl, že nejdřív musím kousnout do té hlavičky. Aha. Jo, tím vlastně ho jako zabiju. Pardon, na hlavička je to tmavší? Hlavička je to tmavší. Jo. On potom jako... aby, taky by to mohl být zadeček a byla by chyba to kousnout. Jsou tam takový kusadílka právě vidět trošku. Ono to takže tady... nejdřív se kousne do hlavičky. Ano. A potom se to snídá. Tak já jsem vlastně, poprvé se mi to povedlo, ale on mi nabízel ještě jednoho, tak jsem ho nechtěl zklamat, tak jsem si vzal ještě toho druhého a tam už se mi to moc nepovedlo. A já jsem ho kous jakoby za tou hlavičku. No. A ona zůstala živá, zakousla se mi také do kořene u jazyku. To jsem se chtěl zeptat, vy když tu hlavičku kousnete, tak je to proto, aby on pak ve vás nehryzal někdo. No, aby se to líp jako spolklo. No. A on se vám zakousnul kam? Takhle na, u kořene jazyka. Se vám zahryznul. No, a já jsem se to snažil jako sundat takhle zubama. prostě. No. Ale pak se mi to jak povedlo, tak dobrý. No to jsou dobrodružství, ale no, tak tady je to vidět. Šišmarja. Jo, tady zase něco jíte, no, tak to je ono, jo? Jo, to je, když koušete tu hlavičku, jo? Jo. To... A nevypadáte jako nějak nadšenej z toho jídla. Nabyl jste někdy v nějaký nebezpečný oblasti takový, kam se nedoporučuje jezdit v rámci tropů, teda myslím, že jsou místa, kde se neví o té civilizaci tak dobře, jak se bude chovat, když tam přijde takovýhle bílej cestovatel? No, já jsem nebyl úplně v těch jako nejnebezpečnějších destinacích. To musím říct třeba Papua Nová Guinea nebo něco takového jsem zatím nebyl. Ale tak ono třeba, já nevím, to nesouvisí jakoby s nebezpečí, který se týká těch domorodých národů, ale třeba São Paulo v Brazílii jako město je vlastně třetí nejnebezpečnější místo většinou v těch žebříčkách v rámci těch míst, kde není válečný konflikt, takže je to docela taky zážitek, když se dostane člověk do některých těch čtvrtí. No, ale já myslím takový to, že někde jsou ty kmeny, které nejsou tak jaksi zvyklí přijímat nějakou jinou civilizaci, nebo žijou v takový svý rezervaci nebo izolaci, tak to... Jasný, já jsem se zatím s takovýmhle jako nějakým nepřátelským postojem těchto těch lidí nesetkal. A přátelským, jo? Jo, to většinou... Jo. A kde třeba, byl jste někde, kde to jako bylo exotický pro vás, že to byla skutečně jiná, že jste měl pocit jiný civilizace? No, říkám, zajímavý je třeba to Vanuatu. To je opravdu společnost, která jakoby přestože má asi možnost se nějakým způsobem přijmout takový ty moderní věci a tu civilizaci, tak se vlastně pořád toho drží. Tradiční. A mobil nemají třeba? Mobil dneska už mají, řekl bych, skoro všude. Jako, se objeví krokodýl, halo, tady krokodýl. Ty mobily, hlavně v poslední době se to strašně jakoby změnilo. No. Ty tradice hodně mizej a tadyhle ty věci pronikají všude. No. No, protože to člověk vidí, že části opuštěný Afriky a tak dále, ale jasný. Mobil má. Ano. Dokonce já jsem tenkrát, když jsme byli na tom Vanuatu, tak já jsem měl takový ten outdoorový mobil, což byl takový starší jako nějaký typ. A když jsem se bavil právě s mladýma lidma, úplně s těma nejmladšíma v jedné té vesnici, tak jak jsem se jich ptal, co by jako chtěli třeba vědět, my jsme se jich o něco vyptávali a oni mi řekli, ukaž mi mobil.
No. Tak já jsem ukázal mobil a udělal, jako starý krám, jo. Co je tohle, co se stalo? Pijavice, nebo? To jsou pijavice, už celkem některý... To je vaše noha? To je moje noha, no. Vypadá jak mrtvá teda. No tak je trošku odkrvená. No je taková bledá. Že jo? Ano. Vypadá, že taková dřevna dělá, jako úplně. No tak bohužel samozřejmě tadyhle ty různý typy parazitů tam jsou taky dost běžný, takže jako tady naštěstí ty pijavice nejsou jakoby moc nebezpečný. Tadyhle ty, co lezou po zemi, ty jsou jako docela dobrý, oni nepřinášejí moc žádný choroby a to, ta rána se celkem rychle zahojí. Horší jsou takový ty, co jsou třeba tak jako ve vejšce třeba keře nebo nízký no. větve, ty skočejí na rameno a pak lezou třeba do ucha, do nosu, do oka. A jako vytrhávat si to z oka, to není jako žádná sranda. Jako vleze rovnou do oka nebo tam vleze... No. Ne, vleze tam takhle jako... Rovnou, jo. No a tak když mi leze pijavice do oka, jak ji vidím, ne? No, může se... Kam leze, žajzle, a vyhodím to. Ne, oni bohužel jsou tak rychlí a... Ko to je rychlý? Tahle pijavice je rychlá? No, je rychlá. To je zajímavé, že pijavice je rychlá. No ale tak vy přivezete ty věci takhle do Česka a tady to studujete v podstatě jaksi v rámci univerzity a hledáte způsob, jak to využít u nás. Nebo na nějaký farmaceutický účel a podobně. Není to jenom na farmacii, může to být třeba nějaký nový potraviny. A už jste našli něco? Už jsme našli... Jste na cestě teď, to vím tomu. Antibiotika, že jo? Ano, ano. A ještě něco jiného jste našli? Šli jsme třeba na Samoje několik jakoby rostlin, které mají takový hodně zajímavý nutriční hodnoty, mají vysoké obsahy vitaminů, minerálů a dali by se použít jako taková hodně zdravá, kvalitní výživa. Jo. No a vy, když to tady zkoumáte, tak to pak nabídnete někomu, že by se to mohlo zpracovat nějak, nebo tak? Samozřejmě jako spolupracujeme taky s, jako s průmyslem, s nějakými komerčními firmama. Ty pokud o to zájem mají, tak je to samozřejmě se to vyrábí. No a tak teď jste musel počkat doma, ale teď už to vypadá, že zase pojedete asi, ne? No já doufám, no. A kam máte namířeno? No tak my jsme těsně předtím, než byl vlastně ten první lockdown, tak jsme měli jet na takovou expedici Thajsko, Laos, Filipíny, kde máme ještě takový projekt, který musíme dokončit, tak tam asi budu muset jet nejdřív. A co tam je na Filipínách za projekt? No, my jsme tam vlastně jakoby vybavovali laboratoř na právě pro studium tady těch přírodních látek pro tu místní univerzitu a celá ta laboratoř je vybavená, připravená, ale měli jsme tam mít jakoby školení pro ně, zaškolit je a to se bohužel nerealizovalo. No a kdy to vidíte s těma antibiotikama, kdybych si mohl dejchnout a... No tak... A jak to bude, že si šňupnu a budu zdravý? Bude to asi něco podobného, jako když člověk bere antibiotika, ale akorát, že prostě bude nadýchovat. To znamená, když má třeba nějaký, dejme tomu, plicní onemocnění, tak nebude muset ty antibiotika jíst. No dobře, ale jak si to bude užívat? Jako sjede to jako lajnu nebo co? Tak oni existují na to takový speciální inhalátory. Už... Jako, že se to odpařuje? No, že si to nasadím vlastně jako takovou masku a nadechnu se. Aha, no já myslím, že si to vyloženě jako dám jako tabák třeba nebo tak. No, nevím. No, maska teďko dlouho nebude, jak si v pohodě. Já vím. No. Jako představa, že si dám zase masku kvůli já tomu, vím. Že mám chřipku. To nezní teďka dobře. To, je to nezní dobře, ale na druhou stranu, tak když by se vám to povedlo, tak by to byl velký úspěch, ne? Já si myslím, že jo. No, tak vám budeme držet palce. Díky. Ladislav Kokoška. Martine, tady máš vodu, jo, anebo... Děkuji ti to. Jestli chce Limpina, nebo jak se jmenuje. Limpy, pojď sem, prosím.